Sledujete pořad K věci a vás u něj vítám a přeju hezký den. V sobotu 24. února uběhnou 2 roky od chvíle, kdy Rusko napadlo Ukrajinu. K jakému scénáři se válka posouvá? Kdo je nový velitel ukrajinské armády? Prezident Volodymyr Zelenský odmítá, že by jeho země byla před rizikem vojenské porážky. Jak to vidí bývalý náčelník generálního štábu armády České republiky Jiří Šedivý? Budu se ptát. A já vás tedy vítám. Pěkný den. Dobrý den. Tak pane generále, já připomenu, že po loňském Bachmutu Rusové o víkendu dobili také ukrajinské město Avdiivka. To vlastně ty obrazy, které jsme viděli, ty záběry byly velmi drastické. Cesty do toho města byly lemované těly mrtvých vojáků. Jak kritický moment to podle vás byl pro Ukrajinu? Tak nemůžeme to zase přehánět. Ten význam je de facto taktický. Ale v každém případě to je velmi nepříjemné pro celkové chápání toho, co se odehrává na bojišti. Faktem je to, že Ukrajinci ztratili de facto třetí ikonické město. Mariupol první, Bachmut druhý a teď to je to třetí, což má víceméně negativní morální dopad než ten faktický vojenský. Pokud se Ukrajincům podaří zastavit postup Rusů do hloubky ukrajinského území, což zatím ještě pořád není jisté, tak by se ta ztráta Avdiivky nemusela promítnout v tak negativním slova smyslu, jak se někdy prezentuje. Ale pokud Rusové využijí tu mezeru, kterou tam vytvořili k pronikání dále do hloubky, víme, že už jsou dneska asi kolem 8-9 kilometrů za Avdiivkou směrem západně, podél té komunikace E50 směrem na Dnipro, tak by to mohlo mít nějaký vážnější dopady. Nemusíme nutně jít úplně do detailů, ale mě spíš zajímá ta prezentace teď v západních médiích, které to často hodnotí, takže Ukrajina zaprvé nedostala slíbenou pomoc, že jí dochází munice, chybí síly a že je nejslabší právě od toho roku 2022. Vnímáte to také tak? Tak to je ten průvodní jev. Pravděpodobně, kdyby Ukrajinci dostali to, co jsme jim slíbili, kdy měli dostatečné množství té dělostřelecké munice, která už se diskutuje řadu měsíců, tak by pravděpodobně, možná, že by tu Avdiivku neudrželi, ale nedopadlo by to tak, jak to dopadlo v současné době. Takže ukrajinská armáda opravdu trpí tím nedostatkem vojenského materiálu obecně. Dělostřelecká munice je jedním z těch součástí, ale mluví se i o problémech, které jsou spojeny s protivzdušnou obranou, které jsou spojené i s tím letectvem, které také Ukrajina potřebuje mít dobudováno. Takže ono to má mnohem větší záběr, než pouze tu velmi často diskutovanou dělostřeleckou munici. Mimochodem, má Západ tu munici, kterou slíbil, když vám skočím do řeči? Já si myslím, že fakticky munice by byla, ale samozřejmě, že každá armáda se ještě drží své zásoby, které jsou na nějaké minimální úrovni. Takže není zájem a určitě i vojáci, kteří jsou ve velitelských pozicích těchto západních armád, platí to i pro českou armádu, tak nedostanou nebo nedovolí, aby zásoby se dostaly pod nějakou minimální úroveň. Ale víme, tak jak momentálně je prezentováno, že mimo území Evropské unie se dá sehnat tato dělostřelecká munice. Otázka je, jak je kvalitní a zda je možno ji použít na všechny děla, která jsou používána ukrajinskou armádou. Vy tedy částečně hovoříte o jakýchsi kritických chvílích ukrajinské armády a připomenu, že zhruba týden před tím dobytím, které jsem zmiňovala, došlo ve změně k vedení ukrajinské armády a chci se konkrétně Valerie Zalužného vystřídal Oleksandr Syrsky. On tomu předcházel jistý konflikt s prezidentem Volodymyrem Zelenským, mimo jiné, protože právě bývalý generál Valerie Zalužný, respektive bývalý šéf té armády, prohlásil mimo jiné to, že válka je v patové situaci. Tak nepojmenoval pouze reálně celou tu situaci? Já si myslím, že ano. On v podstatě přesně definoval to, co se odehrálo na frontě. Pravděpodobně došlo i k tomu konfliktu, jak vést tu protiofenzívu, což možná zase dovíme někdy v budoucnosti. Ale generál Syrský řekl zaprvé, že se dostala celá situace do té patové situace. To zaprvé a za druhé, že musí ukrajinská armáda provést přehodnocení, jak vést své bojové aktivity mnohem komplexněji, mnohem ze širšího hlediska. A musí být lépe připravená. Pardon, to prohlásil ještě pan Zalužný. To říkal Zalužný, ale to už říkal někdy v listopadu a pochopitelně ten konflikt, o kterém jste mluvila s prezidentem Zelenským, tak ten se tím pádem vlastně začal prohlubovat. Zalužný jako první řekl, že se protiofenzíva nepovedla, zatímco ještě prezident Zelenský pořád mluvil velmi optimisticky o tom, jak ta protiofenzíva de facto probíhá. A tam se určitě ten konflikt začal prohlubovat. Jsou určité diskuze o tom, že pan prezident Zelenský
nelibě nesl také určitý nepoměr v té veřejné oblibě, kterou měl generál Zalužný a tou klesající oblibou prezidenta Zelenského. Mimochodem právě zmiňovanému Alexandru Syrskému se také někdy přezdívá řezník. Nakolik je to reálný termín a proč se mu přepisuje takový termín? Tak každý generál vždycky má nějakou takovou přezdívku. Generál Syrský byl velmi úspěšný v obraně Kyjeva, velmi úspěšný v té první fázi té první protiofenzívy ukrajinské, to znamená osvobození té charkovské oblasti. To je mu připisováno jako velké plus, ale generál Syrský zároveň velel obraně Bachmutu a tam velmi pravděpodobně, a myslím si, že každý z nás, kdo jsme se na to dívali, na tu operaci, tak bychom vytáhli ty vojáky z Bachmutu mnohem dříve, než to Syrský udělal. A tam zůstalo zbytečně moc ukrajinských vojáků v tom kotli a pravděpodobně proto je takhle nazýván. A skutečně v těch popisech charakteru generála Syrského tohle je mu připisováno jako mínus. I vy jste prohlásil, když hovoříme o té patové situaci, že ta výměna vlastně přišla v nešťastný okamžik. Řekl jste to mimo jiné v rozhovoru pro iDNES.cz. Tak proč podle vás, proč se tak domníváte? Tak teď, když odhlédneme od sporu prezidenta a náčelníka generálního štábu, tak takovéto výměna, včetně ale i dalšího velitelského sboru, tam se nejednalo pouze o výměnu hlavně velitele ozbrojených sil Ukrajiny, ale i dalších velitelů, a tak se provede buď na konci té neúspěšné, nebo dokonce i úspěšné operace, to není zase tak úplně důležité z toho systematického hlediska, a dává se šance tomu novému velení, aby si připravilo další aktivity, připravilo si armádu. V případě ukrajinské armády je potřeba ji doplnit, je potřeba změnit právě ten způsob vedení boje, konsolidovat ta vojska, která utrpěla poměrně velké ztráty. A to se mělo odehrát už někdy v měsíci listopadu, když to prezident Zelenský čekal poměrně dlouhou dobu. Navíc tam bylo spousta diskuzí o tom, jestli bude nebo nebude odvolán generál Zalužný, což znejisťovalo i zase velitelský sbor, ale i vojáky na frontě. A to, co se odehrálo někdy před tím týdnem, tak to je hodně pozdě, protože dneska je ukrajinská armáda skutečně v kritické situaci, viz Avdiivka, to je jedna věc, ale ona skutečně dneska čelí těm bojovým aktivitám ofenzivním ruské armády i na jiných místech fronty. Takže vlastně ten nový velitel ukrajinských ozbrojených sil a ti další velitelé přebírají armádu, která je skutečně v kritické situaci, a vlastně byl připravovat a pravděpodobně dojde k tomu, že se bude potřeba mobilizovat, to znamená zrazovat vojska do těch nově zmobilizovaných, případně reorganizovaných útvarů, ale zároveň přijde pravděpodobně velmi široká front, ofenziva Rusů, tak jak se vytvoří vhodné terénní podmínky na jaře. A na to je strašně krátká doba. A když už o tom hovoříte, padlo už nějaké rozhodnutí ohledně mobilizace, protože i tam jsem pochopila, že panoval jistý spor i vzhledem k tomu, že prezident už měl velký otazník nad tím, nakolik vlastně uvolňovat další lidi, třeba zbyt nalomené přesto ještě částečně fungující ekonomiky. Je sice pravda, ale zaprvé o mobilizaci rozhoduje parlament. Rozhoduje tak jako v České republice i ukrajinský parlament, a pokud vím, tak ještě pořád finální rozhodnutí nepadlo, což je zase odkládání tohoto rozhodnutí je velmi nebezpečné vzhledem k tomu, že je zřejmé, že ukrajinská armáda to doplnění potřebuje. A pokud i kdyby dnes došlo k tomu rozhodnutí, tak celká ta mašinerie, která se musí spustit, ta se zabere týdny a měsíce, ale to se může stát, že ti vojáci, kteří nebudou vycvičení, se dostanou na frontu proti té rozjeté mašinérii zase ruské. A půjde to tedy bez té mobilizace? Já si myslím, že ne. Zcela evidentně ty počty vyřazených vojáků z bojů, ať už to jsou mrtví, ranění nebo těžce ranění, já si myslím, že jsou poměrně velké i na straně Ukrajiny a Ukrajina takovou mobilizaci potřebuje. Ostatně já si myslím, že to je zcela zřejmé. Tam spíš došlo k tomu, že prezident Zelenský nechtěl na sebe vzít tu politickou odpovědnost za rozhodnutí k té mobilizaci, ale to bude muset tak jako tak v každém případě. Takže to oddalování, to je zkrátka kritický okamžik, který se může vymstít. Slova generála Jiřího Šeděva, který zůstává hostem pořadu K věci.